Já to se zájmem poslouchám a snažím se co nejvíc z toho poučit. Tady zní celá řada naprosto evidentně rozumných vět. Není sporu o tom, nebo o nějakých bychom mohli vést dílčí vzájemnou polemiku. Ale všichni žijou tady, vy všichni, a jestli Ivo se odvážil tady skritizovat řečníky, tak já teď říkám, vy všichni žijete v jakési iluzi, že nežijeme v politickém světě. Že když je něco pravda, takže to stačí jenom říct a zavést. Kdo by to, prosím vás, mohl zavést? Nemůže to zavést nikdo jiný než ta politika. Říkáte, že se blbě dělají koalice. Ano, je to šílenství, jak se dělají koalice. Ale ty strany, které jsou v tom parlamentu, nikdy nezruší tuto možnost dělat koalice, protože dobře vědí, že už by se tam nikdy nedostali. Čili ten váš, já si beru náhodou ten poslední názor, že mě utkvěl v paměti, ale mohl bych si vybrat jiné věty, které tady zažili. To jsou skutečně omyly, že toto je možné zavést bez politiky. Myšlenka, že by přeci měli chytří tyto věty, které tady znějí, zavést si jako politiku jedné zásadní klíčové politické strany u nás. Jako to, proč by to udělali? To by jim dostali osvícení dneska večer nějaké, nebo jak myslíte, že by se to stalo? Všechno je to otázka zájmu na straně jedné a řekněme ideí, popletenosti nebo v dobrým, prostě v dobrém nebo špatném, zájmy nebo ideje, ale jako sám názor, sám o sobě neexistuje. To není vůbec možné takhle se na to dívat. Takže ta moje úvaha v úvodu o tom, že nebylo zcela jasné, co ten protest chce, je vážná prostě. Tady správně bylo jediný, tady řekl pan kolega Schneider, to jestli zemědělci, farmáři se snažili říkat absurdní větu, že ty protesty nejsou politické. No to je prostě dětinský názor a co by ty protesty byly jiného než politické protesty. To byla obezlička taková, jak by soudruh Lenin řekl prostě, že to není politické, nám jde jenom o věc. Nesmysl. To je politické téma jako 1000 dalších jiných a to politické téma musí dostat zájmovou skupinu, která se za něj bude rvát a když tu zájmovou skupinu nenajde, tak to nikdy nebude. Nebuďte optimisty, nikdy to nebude. Možná, až skutečně nebude co jíst, tak lidi začnou, ale to zase ten systém je relativně odolný, to si nenamlouvejme. To ten komunismus trvalo mu téměř století, než se totálně znemožnil. To jako prostě to bohatství té Evropské unie založené na 1000 nesmyslech. Ještě je pořád tak velké, že to bude trvat dlouhou dobu. Takže prosím vás, je bezvadný si o tom povídat, ale prostě odlišujme důsledně, co je čistě technicky odborný názor a co je politikum par excellence a nevyslovujme to takovým sebevědomým způsobem, no to je přeci tak jasný, že je pitomoc, že tady máme řetězce, které se chovají tak, jak bylo tady popisováno s těmi cenami, no to přeci všichni musí pochopit a změní to zítra nebo něco takového. Mě velmi zaujalo tady to povídání o Šumavě. Děkuju pěkně. Vy jste řekl, že to tam mám prochozené. Ne, mimo prochození můj strejček byl 30 let polesný v Rejštejně a já jsem tam jezdil jako mladý xkrát na celé léta a pracoval jsem tam v lese, jsem si přivydělával na studiích, takže tu Šumavu vnímám docela autenticky. Ale prostě já bych zakázal jakýkoliv prodeje naší půdy jakémukoliv cizinci. Já jsem se o to
Ne, to není k tleskání, já jsem se o to snažil. Já jsem přeci, kdo vzpomíná na 90. léta, Ivo Strejček, to není zásadní myšlenka, ne, to je elementární myšlenka, ale je nepřijatelná, je to politicky nekorektní myšlenka. Netleskejte za ní. To je nepřijatelná politicky myšlenka v dnešní Evropě. Nepřijatelná. I když by se náhodou zbláznili Rakušanové a Fiala a Bartoš, abych jmenoval, nebo ještě víc soudružka Pekarová, nebo ta Adamová, já nevím, která, prostě to je jedno, jo, ale kdyby se náhodou zbláznili a že řeknou, že nesmí se prodávat česká půda do cizích rukou, ne, že nás vyloučí z Evropské unie, ale vy to tady natáčíte, to nás budou bombardovat tady. No nejenom zastaví dotace, prostě to vůbec nepadá v úvahu, protože nás nežijeme v dětinských snech. To kdyby moje 10letá vnučka tohle říkala, tak OK, ale nepadá to v úvahu. Celá ta idea Evropské unie je založená na rozbití národního státu. Založená. Nic jiného není v základu myšlenky evropské integrace. Prosím vás, napište si to někdo, až pojedete domů v autě a přemýšlejte o tom. Nic jiného není v základu myšlenky. Slovo národ neexistuje. Nikdo z nich to slovo prostě nepoužije, protože je nadnárod, protože Evropská unie. Prosím vás, nevíme to stejně silně, jako to teď. Já říkám, já mám strach, že z některých vašich vystoupení to tak prostě nevypadá, že to víte. Mně se zdá, že jako si myslíte, že kdyby trošku rozumějce mluvilo a ještě víc lidí řeklo to či ono, tak to tak nebude. Já jsem četl někdy před 2 týdny v jednom německém týdeníku zajímavou analýzu porovnání 2 programů pořád ještě největší německé strany CDU. Ne z volebních programů, který dělají jednou za 4 roky nebo co, ale jako takový nějaký základní ideový program té strany, který sestavili si teď nově v prosinci 2023 a předtím byl v roce 2007. On tam počítal, která slova se v tom programu vyskytovala a která se tam nevyskytovala. A řekli, v roce 2007 se slovo folk, lid, použil v tom 49krát v tom dokumentu a po těch 16 letech asi 16krát, nebo to číslo takhle nějak říkám. Slovo nacion, národ, v tom programu v roce 2007 bylo, Ivo, nepomůžete mě, 9krát a už tehdy už bylo jenom 9krát slovo národ a teď 2krát. Ne ten úbytek a ten základní atak na národ jako entitu lidské společnosti je přeci jádrem progresivismu a progresivistických myšlenek dnešní doby. Jádrem. Na tom je to všechno založeno. Evropská unie je založena na téhleté myšlence. A můžeme se tomu bránit a braňme se a když něco malého vybojujeme a tak dále, Ježíš, dělejme to non-stop a tak dále. Ale nežijeme v iluzi, že to je nějaká aberace, nějaký střelený nápad, že se prodává půda za hranicemi za tohleto. Ne, to je přeci smysl. Ty hranice už pro ně dávno nemají být a vy jste zaostalý člověk, že pořád mluví o nějaký hranici prostě. Kdo tohleto fakt nechápe, tak opakuji, ztrácíme čas, jestli to jezdím pořád po světě, řečním o tom. Ty lidi to nechtějí vnímat. Snažím se jim říkat, přeci hranice jsou zásadní věc. Hranice pro každého jednotlivce.
Říkám jim, vy nemáte doma dveře ve vašem bytě jako v paneláku a vy je nezamykáte ty dveře na večer, nebo u vašeho domku vy nemáte plot a vy tam nemáte pořádnej zámek? No máme. No a s tím národem je to absolutně stejný. To, že se chtějí za každou cenu rozbít, zničit, zlikvidovat hranice, no prostě to má obrovskou cenu. Někteří naši jsou strašně šťastní, že můžou nezastavit, nevím kde, tadyhle pod v Dolním Dvořišti nebo kde prostě a prolítnou tam tím autem a za chvíli jsou na lyžích. Bezva. Ale ta cena za to je obrovská, jestli někdo nechápe, jakou obří cenu platíme, že projedeme ty hranice bez zpomalení auta. Kdo to prostě nechápe, tak znova říkám, vemte si za domácí úkol a přemýšlejte o tom. To je zásadní, absolutně zásadní věc. Vztekám všechny, když jim říkám, nezlobte se, a oni, jak vy to můžete kritizovat? Vy jste přeci žil v tom komunismu většinu svého života. To je nás tady už asi menšina. Já jsem tady snad nejstarší, bych tak typoval. Jsem na to pyšnej, že jsem všude nejstarší už. Jako, jo, ne, jako naopak deprimovaný. A prosím vás, oni mi všichni říkají, ale jak vy můžete bojovat proti tomu, že máme Schengen a že můžeme z Prahy do Malagy nebo já nevím kam dojet si prostě na výlet. Vy přeci to musíte cítit ještě silnějc než my tady a tak dále. On říká, my jsme za komunismu, nezlobte se. Oni na mě vykuleně koukají a říkám, my jsme nebyli proti hranicím. My jsme byli proti nepropustným hranicím. To je nekonečný rozdíl prostě. Mě by neurazilo, že když pojedu příští úterý přednášet do Mnichova, že hezky tamhle na hranicích mě zastaví a já ukážu pas a OK a jedu dál. Mě by to neuráželo, a že všichni si myslí, že je naprosto bezvadný, že můžou prolítnout tu hranici. No tak pak mají vykoupenou celou Šumavu za tolik a tolik tisíc za hektar. Prosím vás, jestli si nespojíte tyhle ty věci dohromady, ztráta času, nemá cenu, aby jsme si tady o něčem takovém vůbec nepovídali.